Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. V Kozí fungují hasiči 95 let. Výročí se rozhodli pojmout sportovně. V Kozí se konala soutěž v požárním útoku. Nebyla to úplně klasická disciplína, protože se běželo do takzvaného kuzovského kopce. Chtěl bych vám všem popřát, abyste si tady tu soutěž, netradiční soutěž, užili. Jsou tady pasáže, kdy se musí vybíhat opravdu do velké meze. Soutěž jsme doplnili o jednu kratičkou vsuvku. Hned na začátku museli všichni závodníci z jedné latě vypít štamprdly a pak už pokračoval samotný hasičský útok klasickým způsobem. Máme velkou radost, že i přes nepřízeň počasí se účastnilo velké množství sborů. Byly to konkrétně 3 družstva žen a 9 družstev mužů. Velkou radost nám udělali nejenom závodníci z našeho okrsku, ale přijeli i z jiných okrsků. Konkrétně se jednalo o Chlistov, Myslovice a Křištín. Poprvé si vyzkoušeli útok i naše ženy, které k našemu velkému překvapení vyhrály. Skončili jako první s krásným časem 47:36 a tím překonali i některé muže. My muži jsme nasadili 2 družstva. První družstvo bylo, řekněme, do 35 let mladí. Ty nás samozřejmě nesklamali, protože skončili na 3. místě. Pak jsme zkusili takzvané hasičské důchodce, ty starší muže, kteří už si moc na útoky nepamatují. Nicméně skončili jsme 7. Nicméně žádným překvapením nebyla výhra SDH Neznašovi v soutěži mužů, kteří nesklamali a opět vyhráli. A to i přes tuto chybu, kterou udělali v prvním kole. Večer jsme si pozvali známou skupinu Maybe, která také koncertovala před velmi známou skupinou Smokey. Poděkování patří organizátorům, všem, kteří tuhle to všechno připravili. Samozřejmě mám ohromnou radost, že jste tu byli i akce pro děti, protože ti děti, ty jsou vlastně zase naši budoucnost. Jak nám ty děti dorostou, tak nám vlastně noví hasiči přibudou. Samozřejmě za 5 let budeme slavit rovnou 100. V tu chvíli bude všechno úplně jinak, budeme slavit velmi oficiálně a obrovskou radost máme z našeho nejstaršího člena, pana Václava Žižky, který byl dlouholetým starostou hasičů a je vlastně stejně starý, jako je náš sbor. Před 5 lety jsme zde vysadili lípu, jak na počest pana Žižky, tak na počest našeho sboru, takže se těšíme, že za 5 let už ní bude krásný strom. Kozí můžete navštívit i při některé z dalších akcí, jako je turnaj v kuželkách, Václavská pouť, anebo třeba při divadelním vystoupení, které se uskuteční na návsi poslední víkend v srpnu. Pro ty z vás, kteří si chtějí vychutnat všechny požární útoky, chystáme dokument z celých kuzovských oslav. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Slidáček.